Michale, je čtvrté místo po 30 ligových kolech pro Jablonec úspěch? Myslím si, že jo. Tak ten cíl byl jasný, se dostat do té první šestky a to čtvrté místo asi tomu odpovídá, co jsme předváděli tuhle sezonu. Říká se, že vždycky to může být lepší. Které bodové ztráty vás nejvíc mrzí? Tak těch zápasů bylo celkem dost, který jsme mohli zvládnout a nakonec buď jsme měli jenom bod, nebo jsme prohráli třeba v závěru a hlavně teďkom na jaro jsme ztratili spoustu bodů zbytečně a teďkom nám to asi chybí určitě. No. Chybí vám možná i body ze začátku sezóny, protože z prvních třech zápasů jste získali jenom jeden bod. Proč jste ten start nezachytili úplně ideálně? Tak těžko říct, proč jsme to nezachytili. Samozřejmě jsme to věděli, že to není ideální, ale potom postupem času jsme se do toho dostávali a pomohla i nám ta Evropská liga, kdy jsme nabrali nějaký sebevědomí a pak už to šlapalo víc. Po podzimu jste skončili čtvrtí a během zimní přestávky vám odešli vlastně tři lidi ze základu. Matěj Hanousek, Lukáš Masopust, David Liška musel jít na operaci se srdcem. Bál jste se, jak to zvládnete na jaře bez nich? Tak hodně se o tom mluvilo, že by nám to mohlo uškodit, ale osobně jsem se moc nebál, protože přišly zase náhrady kvalitní, takže nebál jsem se toho, že by to bylo horší. Ty náhrady byly na levého beka Eduard Sobol, na křídlo Bogdan Mataželu. Byly to trefy do černého pro Jablonec, ty jejich příchody? Tak myslím si, že jo. Oba ukázali, že jsou to kvalitní hráči a hrajou pořád a dokazují nějakou výkonnost dobrou. Takže určitě to byl přínos pro nás. Proč se podle vás neprosadili ve Slavii, potažmo ve Spartě? Tak asi jestli tam větší konkurence a to asi jejich věc, ale tady je to trošku specifické prostředí taky jiné a asi jim to vyhovuje tady víc. No. Jak se vám hraje s Bogdanem Matažolem? Má fantastický centr. Ve Spartě ho třeba tolik nedokázali využít. Jaká je ta spolupráce s ním? Tak spolupráce je dobrá, je to výborný fotbalista, dokonce je to v zápasech i na trénicích, takže v tomhle je to dobrý a centry má fakt výborné a někdy až hodně střílený, takže ale určitě my jsme takový hráče potřebovali, aby se dostávali centry do vápna, takže pro nás určitě dobrý. Naťukl se jméno i Davida Lišky, který si prožil těžké období. Ale teď se vrací k fotbalu. Jak jste tuhle tu zprávu přijali v Jablonci? Tak my jsme tomu věřili všichni, že se vrátí i on sám. Tomu věřil a je super, jak to dopadlo a že se může vrátit zpátky na hřiště. Rozehrává Trávník. A gól přichází, je to tady. Raduje se David Liška. Zákrok to byl jako docela velký, vlastně jsem byl operovaný 4 až 5 hodin, myslím, a vlastně to je zákrok, kdy mi jakoby šli přes hruď a až k srdci, že to bylo docela komplikované a potom se to jako pomaličku hojilo a bylo to jako nepříjemné, ale zvládl jsem to, tak za to jsem rád. Jak to prožívala kabina, to jeho těžké období životní? Tak byli jsme z toho celkem zdrceni, když to přišlo poprvé ta zpráva, že by mohl i skončit s fotbalem, ale on z toho byl taky sám ze začátku první zdrcený samozřejmě a potom postupem času už se zas trošku otloukával a říkal, že fotbal není všechno a takové věci už pak ani neřešil, ale říkal, že když se to povede, tak se rád vrátí a myslím si, že to pozitivní myšlení mu hodně pomohlo. Michale, vaším ligovým maximem před touto sezónou byly 4 góly, teď jich máte 9. Čím to je? Čím to je, tak asi někdy taková sezona musela přijít a jsem rád, že přišla a těch gólů je na mě dost, ale určitě jich mohlo být i víc. Měl jste třeba před touto sezónou v hlavě to, že pokud budete chtít jít ven do jiného klubu, tak budete muset zlepšit právě ty gólové statistiky? Hlavně jsem to měl určitě a už od přípravy jsem se dával pořád do hlavy, že ty góly prostě jsou nejdůležitější a jdou nejvíc vidět, takže jsem se do toho chtěl hodně cpát a ten podzim mi fakt vyšel neskutečně a padlo mi tam asi fakt všechno, co jsem snad měl, takže to bylo ideální. No. K těm 9 ligovým gólům jste ale přidal ještě 8 asistencí, takže po té bodové stránce nejlepší sezóna. I výkony? Je to nejlepší sezóna? Tak
když padají ty góly a asistence, tak samozřejmě roste i ta hra a pak se cítím na hřišti o hodně líp a možná i tím to určitě rostlo. No. Teď vlastně všechny ligové týmy čeká novinka, a to nadstavba, další zápasy nad rámec. Co od toho čekáváte? Tak čekám určitě kvalitní zápasy a kvůli tomu se to asi dělalo a my jsme rádi, že jsme v té první šestce a jedem do Plzně na Spartu, na Slavii, takže ty nejlepší zápasy a uvidíme, jak se s tím poperem a doufám, že zůstaneme nejhůř čtvrtí. No. Jste příznivcem nebo odpůrcem nadstavby? Teď jsme asi trošku naštvaní, ale jsem za to rád, že to je a že budou kvalitní zápasy. S těmi týmy, které vás spotkají ve skupině o titul Slavie, Plzeň, Sparta, Baník, Liberec, jste uhráli během těch 10 zápasů 12 bodů. Nakolik si teď věříte? Tak je možných 15 a těžko říct. Budeme se snažit zvládnout hlavně ty dva zápasy doma a pak venku se pokusit něco vždycky urovat, takže uvidíme. Co nejvíc vám tyhle ty těžké zápasy dají? Tak asi zkušenosti a ty kvalitní zápasy, ty vás posouvají v fotbalově nejvíc nahoru, takže hlavně kvůli tomu. No. Mluvilo se po těžkých zápasech, možná se jí nabízí otázka, kolik je tedy v lize lehčích zápasů? Tak to je pravda, že v lize není žádný lehký zápas, ale tyhle zápasy jsou asi nejvíc top. Na třetí Spartu ztrácíte 6 bodů. Věříte si, že ji ještě dokážete předhonit? Tak věřit si musíme a pokusit se o to taky musíme. Takže říkám si, 6 bodů nahoru je celkem dost, ale když se dívám se pod sebe, tak taky máme 6 bodů. Asi říkám, že to není zas takový náskok, takže uvidíme. No. Skončit na třetím místě a na čtvrtém místě může být velký rozdíl konečným vyučtováním, protože pokud by Slavia vyhrála MOL Cup a pak ještě se vyvinuly nějaké věci, tak je možné, že by třetí tým mohl jít přímo do skupiny Evropské ligy. Je to pro vás velký hnací motor? Tak jednoznačně, kdyby to šlo přímo, tak jako minulou sezonu, tak je to ideální. Ty předkola jsou zrádné a nemusí se to vždycky povést, takže ideální by bylo jít přímo do skupiny. Nadstavba také protáhne sezónu. Už víte, kolik dní budete mít v létě volno? Nevím přesně, ale vím, že málo. A čeká mě ještě svatba do toho, takže toho moc volna toho mít nebudu. No. Na kdy máte naplánovanou? 8.6. mám. Stíháte teda všechno v pohodě? Doufám, že jo. Ale svatební cesta nebude? Nebude, určitě ne. Ta bude v zimě? Nebo si to necháte na léto, jste spíš na letní dovolenky? No, tak uvidíme podle fotbalu. Je to hrozně těžké si něco plánovat, takže uvidíme. Jablonec byl v minulé sezóně třetí, teď jste po těch 30 kolech čtvrtí. Jaký vliv má na výsledky a výkony Jablonce Petr Rada, protože před ním to bylo 8., 7. místo? Tak jednoznačně velký pokrok pro nás přinesl a my jsme jenom za to rádi, protože, jak jste říkal, my jsme se tady pláceli o 8., 7. místo a to nic neznamená, takže nás určitě zvedl a jsme za to tady rádi. Hodně hráčům právě se pod ním zvedla výkonnost, šli výkonnostně nahoru. Tak co on přinesl, co změnil, že to najednou Jablonci takhle jde? Tak asi nás celkem pobláznil a řekl nám věci na rovinu a přímo do očí, jak to je. A za ničím se neschovával a vzali jsme to, jak to je a myslím si, že nám to jenom prospělo všem. Říká se o něm, že je hodně přísný. Je to pravda? Tak přísný je to. To jde vidět určitě i z tribuny nebo takhle. Takže přísný je, tréninky jsou taky náročný, ale pro nás je to ideální. Na co nejvíc dbá v přípravě, ať na trénink nebo v té předzápasové? Tak dbá určitě hodně na zodpovědnost a hlavně na týmové práci, aby každý bojoval za tým a nejenom za sebe, takže asi tohle. Co vám neodpustí, když uděláte tréninku při zápase nebo i mimo hřiště? Tak když vypustíme nějaký souboj, tak určitě to není pro něj dobrý. No. Mnoho lidí si myslí, že je z takové staré trenérské školy. Tak jak je to ve skutečnosti? Jak třeba probíhají videorozbory s ním? Bych se do toho nechtěl nějak pouštět. Jako
nějak víc, ale on je zastáncem té, spíš té starší školy, takže videa máme před zápasem my jenom a ukážeme si soupeře a nachystáme se na něj a to je všechno. No. Tyhle ty pokyny od trenéra, to je senzační, to se mě strašně líbí. Já jsem třeba Rada furt ukazoval takhle a říkám, co to tam děláš? Musíme hrát na žiletky. takže to mě baví, takovýhle posunky. Často také gestikuluje, tohle to znamená, že máte hrát na žiletky. Jaké je vaše oblíbené gesto u něj? Tak oblíbené asi žádné, ale strašně rád, nebo celý zápas skoro píská, ale většina neví, nebo spíš všichni nevíme, co na co píská a co tím myslí, takže to asi nejvíc tím, že píská pořád. Když pískne, tak víte, že je zle? Když pískne, tak on pískne pořád, ale nebo pokaždý, ale asi jenom, že se máme nějak koncentrovat nebo soustředit na nějakou situaci, tak asi tohle, no. Jste radši, že máte takového temperamentního trenéra, který s týmem žije během zápasu. Je to pro vás lepší osobně? Osobně určitě jo. Vidíme, že s náma opravdu žije i v tom zápase každou vteřinu, takže pro nás určitě přínosný. No. Jablonec strávil podzim v poharové Evropě. Zahráli jste si Evropskou ligu, základní skupinu. Tak jaké na ní máte vzpomínky? Tak vzpomínky asi jenom dobrý, protože šli jsme do toho a nevěděli jsme pořádně, do čeho jdeme a co nás tam čeká, jak si soupeři a jak si s tím poradíme, takže očekávání byly velká, ale myslím si, že jsme to zvládli celkem a nemusíme se za to vůbec stydět. Určitě ne, byli jste hodně důstojným soupeřem pro všechny týmy ve skupině, nakonec jste obsadil ale čtvrté místo. I když ty výkony třeba tomu tolik neodpovídaly, je to jediná kaňka na té účasti? Určitě ano, protože některé ty zápasy jsme mohli a měli zvládnout líp a ty body nám pak chyběly a nakonec jsme skončili paradoxně na posledním místě, takže to je určitě největší kaňka. No. Chyběly vám nejvíc ty zkušenosti s tím pohárovými zápasy? Co se projevilo potom hlavně v koncovce? Dá se říct, že jo, protože v koncovce měli jsme určitě hodně šancí v nějakých zápasech, které jsme nedali a potom jsme třeba inkasovali jak v Rénách nebo v Astaně v posledních minutách, takže to nás určitě vyškolilo a jsou to jenom zkušenosti, které nás můžou posunout dál. Hezké slovo vyškolilo. Jaká to pro vás i pro Jablonec byla škola, tahle ta účast? Tak velká škola, viděli jsme, že ten evropský fotbal je trochu někde jinde a ještě se máme co učit. No. Kdybyste měl porovnat zápasy v evropské lize s těmi top zápasy v české lize, myslím, že z Plzní, ze Slaví, ze Spartou, tak jaký je ten rozdíl v kvalitě? Tak tam už bych řekl, že ani tak velký rozdíl není. Všechny mančafty chcou spíš hrát fotbal a jenom nebrání, nebo prostě je to trošku jinačí fotbal, než když hrajeme s někým ze spod a chcou urvat body za každou cenu a brání, tak v tomhle je to jiný, no. Co byste si z té zkušenosti vzal? Co jsem si vzal, tak asi zkušenost jenom, že bych to chtěl hrát častěji a že bych se chtěl někdy posunout kdy i na tu úroveň a hrát ty evropské soutěže víc. Byl jste vidět, dal jste 2 góly Rennes Dynamo Kyjev. Jak vysoko tyhle ty branky stavíte ve své kariéře? Tak zatím asi nejvíš určitě a teďkom jenom na mě, abych pracoval dál a těch gólů třeba ještě někdy přibylo. Bylo to pro vás i třeba takové dobré měřítko vaší současné výkonnosti, jak na tom jste v konfrontaci s těmi zahraničními týmy? Tak měřítko asi jo, protože, jak jsem říkal, nevěděli jsme, co od toho čekat a nakonec jsme byli s každý zápas vyrovnaným soupeřem, takže nás to určitě nabudilo víc a určitě jsme nabrali víc sebevědomí. Těžili jste potom z toho sebevědomí i v lize? Dovolili jste si víc proti týmům v české soutěži? Dá se říct, že ano. Ty zápasy
jak, nebo se říkalo, že to bude mít složitý, protože to bude mít nabitý program a tohle, ale paradoxně nám to vždycky nebo vůbec neublížilo a ty zápasy po té Evropské lize jsme vždycky zvládli. Michale, letos vám bude 25 let, je nejvyšší čas zkusit jiné angažmá? Tak letí to celkem dost a já si myslím, že teď je ideální už, abych něco změnil a pokusil se někam jít. Máte třeba i nějakou domluvu s majitelem panem Peltou, že vás v létě už opravdu pustí? Tak já se s ním bavím a už teďkom v zimě jsem měl zelenou, ale nakonec to nevyšlo, takže si myslím, že to pokračuje dál a že teďkom taky budu moc odejít. Změnilo by se třeba i nějak vaše uvažování, kdyby Jablonec šel přímo do skupiny Evropské ligy? Vy jste říkal, že chcete hrát pravidelně, tak měl byste Brouka v hlavě? Taky těžko říct, ale záleží, co by přišlo, jaký by to byly třeba týmy nebo země, nebo různě, to je těžko říct. No. Co u vás bude při rozhodování nejdůležitější? Finance, abyste se zabezpečil, nebo nějaký svůj herní progres, abyste šel třeba do týmu, který nebude mít takové ambice, ale pravidelně hrál? Tak každý říká, že to nehraje pro peníze, ale to pravda není. Je to, samozřejmě pro peníze se to hraje, ale určitě bych se chtěl posunout hlavně v fotbalově a vyzkoušet si nějakou top ligu, ale jestli to přijde teď třeba nebo později, to je těžko říct, ale určitě bych si to chtěl někdy vyzkoušet. Budete si svůj nový tým případně nějak proklepávat, zjišťovat si, kdo hraje na vašem postu, abyste nepřišel do týmu, kde je 6 středních záložníků a pak to měl mnohem těžší? Tak asi to má každý, když jde někam jinam, že si zjistí informace určitě o tom týmu a u mě by to asi nebylo jinak. No. Už několikrát se šuškalo, že byste mohli Jablonec opustit. Bylo něco opravdu tak blízko, že už jste byl jednou nohou z Jablonce pryč? Tak asi úplně tak blízko ne. Naposledy to bylo asi ze Slávy, když se nedohodli akorát na penězích. Tak tam už se hodně mluvilo i o smlouvě a takhle, ale nedomluvili se na penězích. Takže to asi bylo blízko a teďkom hodně se nebo spekulovalo. Padly tam nějaké jména vždycky v médiích, ale já osobně s nikým ani nějaké úplně velké náznaky tam nebyly. A jaká je vaše vysněná soutěž? Vysněná soutěž Premier League byla pro mě vždycky vysněná, takže asi Premier League.